oznámili, právě teď přepojujeme do velkého sálu Pražské Lucerny, kde v těchto minutách probíhá konference Socialistického svazu mládeže. Podívejme se tedy za mladými lidmi, kterým není lhostejná naše socialistická budoucnost. Děkuji vám. Prosím, aby se slova ujal předseda federální vlády, soudruh Adamec. Vážení přátelé, velmi pozorně jsem sledoval průběh vaší konference a myslím si, že na celém světě mladí lidé mají spoustu problémů různého charakteru. Proto se domnívám, že to, co zde bylo vysloveno, považuji z naprosté většiny za správné. Mladý člověk má před sebou život. Potýká se s celou řadou složitostí a potřebuje i pomoc. My jsme se dohodli se soudruhem Ohoritou ještě před konferencí, že provedeme urychleně takové zhodnocení průběhu vaší konference a závěry posoudíme na společném jednání sekretariátu Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže s federální vládou. Proto mi dovolte reagovat jenom na několik konkrétních připomínek, které podle mého názoru se domnívám, že mají masovější charakter. K řešení bytového problému mladých lidí. Federální vláda vyšla vstříc návrhu a požadavku sekretariátu Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže a poskytla nenávratnou půjčku ve výši 150 tisíc korun a velmi výhodnou půjčku 150 tisíc korun návratnou. Když jsme to provedli, hned se začaly ozývat hlasy. No peníze jste nám dali, není materiál, nejsou parcele, nejsou inženýrské sítě. Samozřejmě federální vláda nemůže to udělat najednou. My provedeme krácení investiční výstavby u celé řady velkých investičních celků, a tím zlepšíme situaci v zásobování cementu, železa. Ale pokud jde o parcely, musí národní výbory přidat tempo. To nemůže řešit ani federální vláda, to musí řešit národní výbory. A tady vás, soudružka, soudruzi, prosím. I vy budete muset obětovat trošku toho osobního já. Nelze spoléhat na to, že vám to všecko vyřídí někdo jiný. O byt se musí každý trošku starat sám. Problematika družstevní bytu a státní bytu. Asi všichni čekáte na to, že tady řeknu, že upravíme to nájemné ve prospěch státní bytové výstavby. Bohužel, budete zklamáni. My si v současné době nemůžeme dovolovat, a československá ekonomika to neutáhne, abychom provedli jakékoliv snížení nájemného. Není na to. My dotujeme nájemné 5 až 6 miliardy ročně a v současné době si nemůžeme dovolit žádnou úpravu nájemného směrem dolů. Druhým problémem, který tady byl velice diskutován, je ta materie cen dětského odívání, nábytku, elektroniky, automobilu a tak dále. V podstatě připomínka seriózní, oprávněná. Zvyšily se ceny dětského odívání a obutí, protože se říkalo, že nám to skupují cizinci. Cizinci dneska toto zboží nekupují a ceny zůstaly v platnosti. Jistě je to pro lidi s dětmi nevýhodné. Bohužel nám se zatím nepodařilo donutit výrobní sféru, aby přešla na sortiment levnější výrobků. Musíme se v těchto věcech velice rozebírat a dnes, když jsme najeli na samostatnost podnikové sféry, musíme vymyslet určitou dotační politiku, abychom tyto výrobce zvýhodnili. Je pravdou, že doposud lidé, kteří mají děti, jsou na tom hůř. Pokud se týká elektroniky, ta je skutečně v porovnání se světem velice drahá, a to proto, že v oblasti elektroniky, a to musíme mít odvahu si přiznat, nehádejme se, jestli je to 15 nebo 20 let, ale takovou dobu československý průmysl zaostává. Proto
My tyto věci řešíme dovozem. Samozřejmě ten dovoz není laciný, proto i maloobchodní cena musí být poměrně vyšší. Počítáme s určitou úpravou obratové daně u těchto výrobků, aby to bylo i pro lidi dostupnější. Pokud se týká automobilů, v letošním roce dodáme na trh, nebo bude vyrobeno 130 tisíc favoritů a v příštím roce stejný počet. Čili ty připomínky na to, že se s tím kšeftuje, šmelí a tak dále, by už v příštím roce v takovém rozsahu se objevovat neměly. Samozřejmě tu cenu, která je stanovena, zatím nemůžeme snižovat, protože nákladovost této výroby je příliš drahá. Naše vláda dotuje 90 miliardy ročně různé výrobky, z čehož dělají potravinářské výrobky a zemědělské výrobky 60 miliard. My sledujeme výhledově takovou politiku, abychom provedli určitou úpravu u potravin a snížení průmyslových výrobků. Není do nekonečna možné, abychom do jídla dávali takovéto dotace, přitom spotřeba masa už dneska přerůstá 95 kg na hlavu ročně a dokonce ohrožuje zdravotní stav lidí. My si myslíme, že je třeba a správnější bude, když upravíme ceny spotřebního průmyslu, když tyto výrobky budou lacinější, výrobky masového charakteru mám na mysli, jako elektrospotřebiče, jízdní kola, šicí stroje a takovéto věci, než abychom šli nadále politikou laciných potravinářských výrobků, s kterými se dokonce hazarduje a končí v koších a v odpadech. Byla tady poznámka k laciné energii. Je pravdou, že dneska se s elektrickou energií a uhlím nehospodaří, ale hazarduje. Největší spotřebitelé jsou naše závody, kde v nákladech dělá energie a paliva 1 nebo 1,5%, čili zanedbatelná částka. My se domníváme a zpracováváme materiál, který posoudí politické orgány, kde navrhujeme určitou úpravu velkoobchodních cen. Ale protože nemáme jistotu, aby dopad těchto velkoobchodních cen se neprojevil v maloobchodních cenách u spotřebitelů, musíme tyto věci posuzovat velice opatrně. Ale je pravdou, že u nás je obrovská spotřeba elektrické energie v porovnání s Německem nebo s Japonskem až o 40% vyšší a dělá to ročně 60 až 70 miliard, které prakticky vyhozujeme. Čili jinými slovy, abychom si rozuměli, úcta k energetice a k uhlí v této zemi není skoro žádná. A havíři, ať mi prominou, kteří tomu zasvětili život i energetice a práci, že bohužel tuto věc nemůžeme tak nechat a musíme jít velice rychle měnit. Plně souhlasím s kritikou, že se nám zatím nepodařilo odbourat byrokracii i zastaralé předpisy. Je to obrovský boj. Nikdy jsem si nepředstavoval, že ty aparáty mají takovou sílu a takovou životnost. Je to snad nezničitelné. Plně souhlasím a podporuji názory, i vláda se tak chová, že mladí lidé musí být pověřováni zodpovědnými funkcemi. Ne zítra a pozítří, ale už včera a předevčírem. Dostal jsem celou řadu písemných dotazů, na které tady nemůžu reagovat. Budu na ně odpovídat písemně v příštím týdnu. Kopii dopisu pošlu sekretariátu Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže. Ještě k jedné připomínce chci zaujat stanovisko, protože se jedná o celou skupinu. Chci říct, že naše vláda legislativní práci věnuje velikou pozornost. Od října minulého roku do letošního října jsme předali parlamentu 27 návrhů nových zákonů a novel. Pro příští rok počítáme s minimálně dalšími 9. Proto i návrh zákona o zhromažďovací a spolčovací svobodě se zpracovává a v příštím roce bude předložen federálnímu zhromaždění. Na pátečním jednání
Na pátečním jednání dokonce mi výbor Československé veřejnosti pro lidská práva a humanitární záležitosti předložil první verze těchto zákonů, které my posoudíme a budeme o nich diskutovat. Čili tolik, aby byly ty věci v pořádku. Ostatním připomínkám, jak už jsem řekl, zaujmu stanovisko písemně. Omlouvám se, jestli jsem trochu neuspořádaně zaujímal stanovisko, ale snažil jsem se postihnout co nejvíc připomínek, které na konferenci byly řečeny. Děkuji vám. Vážení diváci, právě jsme dostali zprávu, že mezi svazáky na celostátní konferenci Socialistického svazu mládeže v pražské Lucerně zavítal generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa soudruh Miloš Jakeš. Urychleně tedy předáváme obraz i zvuk do našich přenosových vozů, abychom stihli začátek projevu. Jde o reálně existující problémy a hledá se tvůrčím způsobem odpověď na jejich řešení. Chtěl bych znovu zdůraznit, že všechny tyto problémy budou posouzeny, jak jsem včera o tom hovořil, v příslušných stranických státních orgánech i orgánech Národní fronty. Dá se říct, že ta diskuze poskytuje obraz o činnosti Svazu mládeže, jeho vlastních problémech, tužbách mládeže, problémech, které jí trápí, a co bych zvlášť potrhl, že se zde projevil jednoznačný vztah k socialismu a podpora přestavby. To je, myslím, to rozhodující a hlavní. Chtěl bych uvést na správnou míru jednu záležitost, a sice, že členy delegace Ústředního výboru Národní fronty, strany, vlády, jsou i předsedové všech ostatních politických stran. Problémy postavené ve zprávě soudruhe Mohoritou i v diskuzi. Soudruzi mohou prohlásit, že jsou v centru pozornosti strany a státních orgánů. Jde v podstatě o praktickou realizaci procesu přestavby a demokratizace. Chtěl bych říct, že jde o takové problémy, jako je politika sociální spravedlnosti, nový přístup ke společenské spotřebě v souvislosti s politikou dotací, o bytový problém, včetně nájemného a hospodaření s byty. Návrhy jsou v tom duchu, jak se zde o tom hovořilo, včetně prodeje bytů a zavedení registru bytů v Československu, aby se s nimi nemohlo nakládat, bych řekl, neodpovědně. Bude to posuzovat federální shromáždění. Jsou to i otázky sociální politiky vůči mladým manželstvím, vůči ženám s dětmi. Jsou to připravované návrhy změn daňové politiky. Je to i to, co si stěžujete, že nemají těch 6 týdnů dovolenou. Chtěl bych říct, ta otázka je politicky rozhodnuta. Bylo řečeno, aby měli dovolenou ti pionýři těch 6 týdnů. Jsou to otázky odměňování, které byly zde předmětem široké diskuze. K tomu jen jedinou poznámku, že totiž předpisy můžou být kdejaké, všelijaké, revoluční, méně revoluční. Jestli nebude dole odvaha tu diferenciaci provést, tak žádná vláda to nezabezpečí. Ani Ústřední výbor strany. Dole musí být ta odvaha. Souhlasíme plně s tím bojem proti spekulantům, příživníkům, lámeme si tím hlavu, jak na to. Samozřejmě je to způsobeno stavem v
tom národním hospodářství, zejména problémy, které existují v zásobování, a vždycky to je tak, že každý takový nedostatek je využit a zneužit různými lidmi, kteří v tom vidí cestu snadného obohacení. Ale proti těmto otázkám jde. Byl takový dotaz, zda můžeme říct, že v této zemi je podpora politiky strany. Chtěl bych k tomu říct tolik, že podpora politiky strany neznamená, že každý z nás je spokojený se vším, co se děje. Je dost neřešených existujících problémů. Každý osobně je s něčím nespokojen. Jeden, že se nesplnilo to, co chtěl, nebo že si málo vydělá, druhý, že špatně bydlí, třetí, že neslouží služby, tak čtvrtý, že se nedělá vhodná kádrová politika. V určitém směru má každý pravdu v tomto. Ale jde o to, zda lid podporuje to zásadní zaměření. O to jde. A na tom můžeme my měřit, jestli ta podpora je, či není. A já se domnívám, že lid tu politiku přestavby a demokratizace začíná chápat a že většina v ní vidí naději, že se odstraní řada problémů, které existují, a že u nás se socialismus posílí. Ta politika sleduje zvýšení ekonomického potenciálu země, zvýšení životní úrovně, upevnění sociální jistot, prosazení sociální spravedlnosti a realizaci mírové politiky. Kdo by s tímto neměl souhlasit? Jedině ten mi řekl, kdo si socialismus nepřeje. Jinak těžko tyto otázky vysvětlit. Druhá věc je, že asi každý nebude souhlasit s konkrétním projevem a určením cest, které tu jsou. Ale to je otázka dialogu, otázka diskuze a proto se všechny ty základní dokumenty dají k veřejné diskuzi. Myslím, je správný pouvážit, aby šel i ten bytový zákon, poněvadž se týká mnoho a mnoho lidí. Tedy chtěl bych ještě zdůraznit, že vždycky, kdy dochází k obratům a k takovému obratu dochází dnes, je třeba tvořit znovu jednotu na novém základě, odpovídající požadavkům té doby. Kdysi po válce nám vyhovovalo rovnostářství. Byla bída, lidi se nenajedli, neměli v čem chodit, bylo málo bytů a tak dále. Tedy ta politika byla správná, aby měl každý kde bydle, do čeho se obléct, najedl se, slušně se najedl. No ale dnes tyto otázky ve své podstatě jsou řešeny, proto nemůže politika rovnostářství platit. Ta měla historickou omezenost. A my jsme udělali tu chybu, že se nám nepodařilo, bych řekl, jí změnit. Že lidi do určité míry stotožnili socialismus s rovnostářstvím. A ne tím, či má být, to je každý podle toho, jak pracuje, má žít. A kdo nemůže pracovat, toho společnost má zabezpečovat. My jsme rozvíjeli socialismus s cílem zaručit tedy lidem život v míru a zaručit jim sociální jistoty. To se podařilo. A totéž sledujeme vlastně na nové, vyšší úrovni tou revoluční představbou. A nikdo nepředložil žádný jiný konkrétní program rozvoje socialismu na právě socialistickém základě. Nebo kladu otázku, máme tedy vrátit továrny soukromníkům? To si asi nikdo v naší zemi nepřeje. Ale různí lidé v pozadí těch jejich názorů tyhle věci stojí. A já si myslím, že každý, kdo by se o to pokusil, by narazil nejen na odpor komunistů, ale většiny našeho lidu.
Tedy o co jde? Jde o zvýšení výkonnosti, prohlubování sociální spravedlnosti, o širší demokracii, v zájmu aktivní účasti lidí, využití jejich duchovního i fyzického potenciálu, uspokojení tedy jejich potřeb. To je to, co my chceme, k čemu směřujeme. Samozřejmě, že jsme udělali v minulosti chyby. Ty chyby se mnozí snaží, který jsme přiznali, zneužít protistranu, pošpinit. A nejen to, oni se snaží pošpinit všechny ty, kteří důsledně hájí socialismus a politiku přestavby. Sedí tu soudruh Štěpán. Podle nich by měl být vlastně v kriminále, neměl by tu sedět. Poněvadž tvrdí, že ukradl nebo zneužil, dostal 200 000 marek za výstavbu hotelu v Praze. Nehorázná lež, ale ta lež běží po republice. Lidé se ptají. No a tady máte odpověď. Štěpán tu sedí a sedět bude, poněvadž žádný zloděj není. Pár slov k otázce, jež se týká uplatňování vedoucí úlohy strany. Ano, mohou být chyby. Je trochu v naší straně někdy sektářský přístup k lidem i problémům a jejich řešení. Tedy jde o to správně ji uplatnit. Já bych řekl vedoucí. No a je to avantgardní úloha komunistické strany. Možná se nelíbí to slovo vedoucí, že je někdo veden. Avantgardní. Ta strana prosazuje, bojuje za to, aby jsme šli kupředu. Strana Svaz mládeže neřídí. Svaz mládeže vypracovává svůj program. Vychází samozřejmě z politických cílů strany, socialismu, potřeb mladé generace. Co sleduje ten váš program? Nikdo ho nevnucuje, ale sám ústřední výbor se rozhodl, že ta konference bude probíhat pod tím heslem cestou přestavby a demokratizace za další rozvoj socialistické společnosti. Teď je to heslo většiny našeho lidu, nejen pokrokový části mladé generace, nebo heslo jehož realizace bude sloužit většině našeho lidu. A vy konec konců jste socialistický svaz mládeže, socialistický. A všechny ty síly, které pracují na bázi Národní fronty, jsou pro socialismus. Tedy není na tom nic špatného a není na tom nic, co by vás mělo oddělovat od většiny naší mládeže. Naopak, stát, bych řekl, i zde v avantgardě té mládeže je důležité. A zájmem naší strany je, aby ve svazu mládeže všichni mladí komunisté aktivně pracovali, aby uskutečňovali program socialistického svazu mládeže, který přispívá k řešení těch úkolů, který před naší společnosti stojí. Proto si myslím, že tu nejde o žádný rozpor a byla by chyba, kdyby někdo ve straně z jejich funkcionářů chtěl vidět ve svazu mládeže jenom, bych řekl, nějakou organizaci, která je povinna prostě podřizovat se každodenním rozhodnutím stranického orgánu. Ne, vy jste odpovědní za to. Předposlední otázku, jak je to s naším státem? Jsme právní stát, či nejsme? My jsme právní stát. U nás platí zákony. Ne všechny ty zákony jsou dokonalé a odpovídají vývoji společnosti. Je třeba měnit, přizpůsobovat. Tedy je třeba posilovat charakter právního státu. U nás každé rozhodnutí, které jsou dělány, bych řekl, na rozporu s existujícím právním řádem a zákony, jsou trestné. Otázka je, jestli to vždycky postihujeme, jestli vždy najdeme ty, o něž se jedná. A základní občanská práva, jestli se uplatní v duchu ústavy a našich zákonů,
samozřejmě jsou zaručená, zabezpečená. To neznamená, že právě proces přestavby a demokratizace vyvolává potřebu dál v řadě oblastí ten právní stát zdokonalit. Počítá se třeba v ústavě se zřízením ústavního soudu. Počítá se s novými trestními zákony a jinými opatřeními v oblasti práva, které sledují tuto cestu. Proto nemůžeme hovořit o tom, že by v Československu byl stát, kde zákonem je bezpráví. To by byla neodpovídající a špatná, nesprávná charakteristika. Poslední otázka se týká kádrové politiky. Já jsem o těch problémech mluvil. Samozřejmě v kádrové politice budeme asi neustále předmětem velkých změn, protože ta generace, která se vydala po válce a těsně po válce a poté na tu cestu budování socialismu, pomalu bych řekl, odchází. Ano, máme určité nedostatky, byla příliš dlouhá stabilita kádru, kde se nemohly projevit ta střední generace, tam máme vážné problémy, a je třeba uvést do toho procesu novou generaci, mladou generaci. Přičemž bych chtěl zdůraznit, že i v kádrové politice musíme jít cestou určitého experimentování. Nemáme po ruce naprosto jednoznačně vyzkoušené lidi. Někdy jsou vyzkoušení, dobře pracují jako ředitele podniku. Přijdou do centra a ukazuje se, že to nebyl ten pravý výběr. Tedy je třeba, aby ti lidé prošli určitou etapou přípravy. Tu přípravu musíme maximálně zkrátit, poněvadž víme, že přestavba je spojena, bych řekl, i s tou kádrovou přestavbou. My jsme zahájili tuto kádrovou přestavbu a budeme v ní pokračovat, protože jsme toho názoru, že v čele mají být lidé jednotlivých úseků oblastí, jak ve straně, tak v státní správě, tak také v Národní frontě, společenských organizací, hospodářství. Lidé, kteří mají dost energie, kteří jsou připraveni prostě a schopni bojovat za ty náročné cíle, před kterými stojíme a který chceme uskutečňovat. Tedy nechceme dělat nějakou politiku stagnace kádre. Doplatili jsme na ní. Kádrová politika má být živá, má docházet k plynulému doplňování kádru a taky v centru, jak jsem včera o tom mluvil, i na nižších orgánech byly učiněny k tomu kroky. Očekáváme, že brzy mezi těmi vedoucími pracovníky se objeví i mnozí z těch, kteří sedí zde na této konferenci. Chtěl bych vám znovu popřát hodně úspěchů v plnění těch úkolů, který dnes na této konferenci přijmete. Děkuji soudru Jakešovi. Dovolte ještě jednu připomínku touto formou od soudruha Jakeše, že fámy o zdražování potravin a dalšího zboží k 1.1.89 jsou 90. Ne, 89. Jsou nepodložené. Tady 89. 90, pardon. Jsou nepravdivé a týká se to mimo cen novin. Podle časového harmonogramu
již ne tak časového jako harmonogramu, máme 30-minutovou přestávku. Další jednání bude řídit soudružka Tesařová a pracovní předsednictvo se sejde před koncem přestávky tady na pravé straně. Děkuji vám. Dělnou atmosféru v pražské Lucerně jistě vhodně. Vážení diváci, teď přepojujeme do velkého sálu pražské Lucerny, kde probíhá celostátní konference Socialistického svazu mládeže. Navrhli jsme, co můžeme, ale co také i my sami musíme udělat. To všechno se odráží v podobě závěrečných dokumentů z našeho jednání. Zde v plénu vystoupilo v diskuzi 37 delegátů. Na dalších 8 desítek se z časových důvodů bohužel nedostalo. O jejich názory, připomínky, náměty však nepřijdeme, protože všechna přednesená i odevzdaná diskuzní vystoupení po autorizaci budou postupně uveřejňovat naše mládežnické deníky Mladá fronta a Smena. V průběhu jednání všech sekcí a na celostátní konferenci bylo vzneseno nebo bylo odevzdáno na 1400 diskuzních vystoupení faktických a písemných připomínek. Pořádně se zapotili, jak jsme si mohli všimnout, nejvíce návrhová, ale tisková mandátová komise, které zvažovali a posuzovali při zpracování závěrečných dokumentů desítky předložených doplňků, úprav a změn. Někteří z návrhové komise pracovali non-stop celou noc. Řekl bych, že to svědčí především o jednom. Ten, kdo si myslí, že je nám, mladé generaci socialistického Československa, lhostejná budoucnost naší dětské a mládežnické organizace, naší země, a může k tomu mít jakýkoliv důvod, ten se velmi řádně plete. Budoucnost nám vůbec není lhostejná. Jednání celostátní konference Socialistického svazu mládeže navíc ukázalo, jaká by podle našich představ měla být. A nejsou to jen názory naše delegátů celostátní konference. Protože naše slova byla současně postojem a míněním statisíců dalších našich vrstevníků, kamarádů, kteří nám v základních organizacích, celozávodních, celopodnikových, celoškolských výborech, ve všech okresech a krajích naší socialistické vlasti dali svoji důvěru. Jej jsme zastupovali, v jejich zájmu jsme jednali. Děkujeme z tohoto místa i všem těm, kteří se v uplynulých 2 měsících zamysleli a poslali nám své připomínky k tezím a další náměty. I oni přispěli ke kvalitě našeho jednání. Vyslechli jsme tolik názorů a připomínek, že určitě každému z nás bude nějaký den trvat, než si všechno pořádně rozváží a srovná. Není pravděpodobné, že se vším, co bylo v průběhu celostátní konference, k jednotlivým otázkám, problémům řečeno, a nebylo jich, jak jsme teď byli svědky před chvilkou, málo, každý do puntíku souhlasil tedy se vším, co tady zaznělo nebo nesouhlasil. Přestavba a demokratizace nikomu nestříhají jednotné šaty na míru, naopak, všichni bychom v ní měli hledat svoje pravé místo, kde budeme nejvíc platní a prospěšní. Hledat takovou práci a činnost, která nás nejvíc uspokojí. Sami dobře víme, kam jsme došli s představou, že bychom měli všichni vypadat jako z jedné škatulky. Proto považuji za tak významné, že v průběhu jednání zazněly nejrůznější názory, upřímné, otevřené, poctivé. Tu a tam někdo z nás zvýšil hlas, ale ne proto, aby toho druhého umlčel nebo překřičel. Stalo se tak prostě v zápalu debaty a ze zájmu o věc. Šlo nám zkrátka o stejnou věc. O takovou dětskou a mládežnickou organizaci, která svým charakterem, formami, metodami práce, přitažlivostí a pestrostí činnosti bude plně odpovídat současným zájmům dětí a mládeže. Bude jim ve studiu, v práci, v životě skutečnou oporou, protože se jich vždy dokáže zastat tam, kde to bude třeba, bude důsledně obhajovat a prosazovat jejich potřeby a požadavky, pomáhat řešit problémy. Takovou organizaci naše děti a mladí lidé potřebují. Socialistický svaz mládeže a celostátní konference to potvrdila, takovou organizací je. 2 dny jsme se společně radili, jak toho dosáhnout. Už víme, jak na to. V jednotné frontě všech, kterým záleží na socialistickém Československu, jeho dalším rozvoji. Přitom s všestranným respektováním specifických zájmů a problémů, které jednotlivé sociální a věkové skupiny naší mládeže mají,
v neustále se prohlubující demokratizaci svazáckého života, v tom, že naše kolektivy, organizace a orgány povedou skutečně ti, kteří do jejich čela patří. To všechno uskutečnit nebude snadné, nesmíme ale zůstat někde v půli cesty. To už se nám několikrát v minulosti v uvozovkách povedlo. S čím se asi setká ten, kdo slibuje a sliby neplní? Samozřejmě, že jen s nedůvěrou těch ostatních. Naším cílem je opak, získat důvěru mladé generace. Co z toho pro nás všechny vyplývá, není třeba dodávat. Chci říci, že to hlavní a nejdůležitější pro ty, kteří nad Socialistickým svazem mládeže nemíní mávnout rukou, všechno teprve začíná. Tady v tomto sále jsme si řekli, že máme potřebné zkušenosti, na které lze navázat, z nichž můžeme vycházet a je nám také jasné, kam chceme dojít. Víte sami, soudružky a soudruzi, že kolovaly různé zvěsti před celostátní konferencí. Jedni se obávali, že rozbijeme a chceme rozbít jednotu mládežnické organizace. Někteří dokonce říkali, že Mohorita rozbíjí jednotu organizace. Jiní se na to pro změnu těšili, že ji rozbijeme. Měl jsem možnost mluvit včera a dnes osobně s řadou z vás, další jsme slyšeli hovořit. Proto říkám, že na této konferenci jsme naopak naši jednotu upevnili. Už proto, že skutečné spojenectví a partnerství není v tom, že se vzájemně poklepáváme po ramenou, jak děláme dohromady všechno výborně, ale v tom, jak si dokážeme vytknout chybu, říci si z očí do očí to, co si skutečně myslíme, jak bychom si měli a mohli vzájemně pomoci. Nejen my mezi sebou, ale i se všemi partnery v celé naší společnosti. Řekli jsme zkrátka na konferenci to své. Dobře si uvědomujeme, že někdy to byla slova skutečně hodně kritická, ale taková už je dneska doba. Ostatně s námi, pokud si to za naše chyby, nedůslednosti, chování zasloužíme, se také nikdo nemazlí. Právě proto jsme na našem jednání několikrát zdůraznili, že jen daleko větší náročnost každého z nás sama k sobě, k těm ostatním nás může dostat dál. Musí platit všude a beze zbytku. Přestavba a demokratizace mají jen jedna pravidla závazná pro všechny. Pro nás jsou jimi kompetentnost, odpovědnost, čest a odvaha, odměňování podle skutečného množství kvality odváděné práce, oceňování podle opravdové a nejen předstírané aktivity a angažovanosti. Jedině v tom vidíme reálné možnosti dalšího rozvoje socialistického Československa i naší jednotné dětské a mládežnické organizace. Jestli se také někdo těšil, že právě slovo socialistický v souvislosti s budoucností naší vlasti na této celostátní konferenci vynecháme, pak jsme ho určitě zklamali. Jasně říkáme, že jsme pro socialismus, který bude plně odpovídat našim přáním a představám. Jsme toho názoru, že na základě demokratických tradic, ekonomických možností, tvůrčích schopností lidí máme k naplnění přestavby nejblíže ze všech. Chceme na to být co nejlépe připraveni, jsme k tomu odhodláni. Naším úkolem je pro tento cíl získat co nejvíce mladých lidí. Dovolte mi, abych v této souvislosti poděkoval delegaci Ústředního výboru Komunistické strany Československa, Ústředního výboru Národní fronty, vlády Československé socialistické republiky, představitelům Československé strany socialistické, Československé strany lidové, strany slobody, Slovenské strany obrody a všem hostům za účast na našem jednání. Myslím, že můžu jménem nás všech poděkovat za vystoupení na dnešním jednání soudruhu Jakešovi a soudruhu Adamcovi. Vážíme si podpory a důvěry, kterou jsme dostali. Poprvé jsme dostali návrh, aby Ústřední výbor Socialistického svazu mládeže předložil všechny podněty týkající se závažných celospolečenských otázek, které zazněly na našem jednání Ústřednímu výboru Komunistické strany Československa, Ústřednímu výboru Národní fronty a federální vládě. Chci ujistit všechny delegáty, že tento úkol splníme s maximální odpovědností i rychlostí. Dobře víme, že žádnou revoluci nerozhodl ani ten, kdo vyčkával v pohodlí křesla, ani ten, kdo se bez cíle potuloval a pokřikoval někde na nároží. Soudružky a soudruzi, vážení přátelé, děkuji vám všem delegátům, s hlasem rozhodujícím i delegátům s hlasem poradním, kteří jste se o zajímavý, podnětný a potřebný průběh našeho jednání zasloužili. Všichni delegáti, hosté, organizátoři.
Celostátní konferenci Socialistického svazu mládeže jsme zahájili československou státní hymnou. Technika přitom trochu zazlobila. Myslíme si, že naše jednání, všechno, co tu bylo upřímně a se skutečným zájmem řečeno, nejlépe uzavřeme, když tuto chybičku společně napravíme. Děkuji vám za pozornost. Čest práce. Já tak být malířem, tak vyzdobí tvé snění. A plátna nádherná z tvých přání vytváří. Otevřu síně výstavní na dláždění. Barvami tvůj den prozáří. Kdybych byl lékařem, tak dám ti dar tvé zdraví. A bez všech nároků ti zmírním strádání. Jenomže jinou práci mám a nadání. Že je můj úděl. Můžeš dále nést ve svých dlaních a náladu mít bezvadnou. Já tak být básníkem, tak dám ti dát pár veršů. A jejich něžností ti vrátí. Jenom práci mám a nadání.
proč žiju rád. Kdybych byl zahradníkem, tak vyšlechtím ti růži. Vždyť každý má tu mít své vlastní poslání. Jenomže jinou práci mám a nadání. Že je můj úděl zpívání. Čím budete odcházet vy, ale především ta tisícovka delegátů domů do svých krajů, okresů, základních organizací? Tak já myslím, že odcházíme všichni s dobrým pocitem, skutečně poctivě udělané práce, protože těch 30 hodin, které jsme napočítali, které vlastně konference trvala, protože noc se nedá moc počítat, že jsme ji prospali, protože se hodně pracovalo. Myslím si, že to bylo velmi dobrých, závažných a nutných 30 hodin práce pro další budoucnost naší organizace. Co konkrétně přinesou jak členům Svazu mládeže, tak ostatním mladým lidem? Tak závěry konference přinesou především některé závažné změny v charakteru naší organizace. Tak, jak bylo tedy schváleno v našich dokumentech na konferenci, stáváme se tedy v této době organizací otevřenou pro veškerou československou mládež bez rozdílu politické příslušnosti, světového názoru. Zkrátka dobře, chceme na základě dobrých tradic československého mládežnického hnutí vybudovat organizaci, ve které můžou najít své místo všichni mladí lidé v Československu, kteří mají zájem na tom budovat socialismus. Konference přijala velmi závažné dokumenty, vzpomeňte jich. No tak ten nejzákladnější je dokument Náš program Přestavba demokratizace, kde se o těchto otázkách hovoří, jaký by Svaz mládeže v této době měl být, jaký by měl mít podíl na řešení všech dosavadních problémů, které v naší společnosti i v organizaci mládeže jsou. Pochopitelně jsme schválili zprávu ústředního výboru, která byla pro konferenci připravena. No a schválili jsme i návrh zákona o dětech a mládeži jako důležitý dokument naší konferenci, který chceme předat odpovědným orgánům a zařadit je na jednání federálního shromáždění s tím, aby byl přijat a pomohl nám v naší práci. No a kromě toho byla přijata celá řada dalších stanovisek k zákonu o životním prostředí, stanovisko k zákonu o malých školách, jak se říká pracovně, tedy o středních a základních školách, k návrhu zákona o návrhu vysokoškolského zákona jsme přijali stanovisko. Přijali se závěry v jednotlivých sekcích, kde je celá řada dalších nápadů, námětů, takže myslím, přijali jsme rezoluci k přípravě 5. sjezdu Socialistického svazu mládeže, který by se měl uskutečnit o půl druhého roku dříve, tedy na jaře roku 91. Zkrátka dobře, skutečně takové dokumenty, které právě do toho 5. sjezdu musí ovlivňovat činnost svazu mládeže. Hezké odpoledne, vysíláme zprávy televizních novin. Praha. V
Pražské Lucerně právě probíhá celostátní konference Socialistického svazu mládeže za účasti čelných stranických a státních představitelů. Blíže jsme vás informovali v přímých odpoledních vstupech. Praha. Zahraniční sdělovací prostředky rozšířily zprávu, podle které jeden z účastníků páteční demonstrace v Praze zemřel na následky zranění. Agentura AFP uvedla, že zemřeli dokonce 4 lidé. Podle sdělení doktora Františka Dichince, ředitele záchranné služby Praha, bylo zraněno 38 lidí, z toho 10 hospitalizováno. Fáma o úmrtí studenta Martina Šmída měla zjevně sloužit jiným účelům. Praha. Zprávy o údajném úmrtí účastníka pátečního studentského pochodu doprovázely západní rozhlasové stanice a agentury i výzvami k pietnímu aktu na Václavském náměstí v Praze. Včera kolem 16. hodiny se u pomníku svatého Václava shromáždilo asi 16 000 lidí. Zapálené svíce, květiny, ale také projevy nesouhlasu s politikou KSČ československé vlády a osočování vedoucích představitelů provázely tyto chvíle. Před 17. hodinou se část demonstrantů vydala směrem k Malé Straně. Na Václavském náměstí se vytvořily diskusní hloučky. Praha. V souvislosti s rozšiřováním zpráv o úmrtí studenta Martina Šmída byl zadržen signatář Charty 77 Petr Uhl. Ze zahraničí Sovětský svaz. Více jak 1500 delegátů ze všech svazových republik se včera sešlo v Moskevském paláci mládeže na závěrečném jednání studentského fóra. Diskuse se osobně zúčastnil i Michail Gorbačov. Berlín. Nejvyšší představitel NDR Egon Krenz poskytl rozhovor americké televizní stanici CNN. Chceme zůstat socialistickou zemí. V NDR panuje v nejdůležitějších otázkách shoda. Lidé i vedení si přejí zachování NDR, jejího socialistického charakteru a zlepšení životních podmínek jejich obyvatel, uvedl Krenz. A ještě z domova, Bratislava. Diskusí včera v Bratislavě pokračoval 5. sjezd Slovenského svazu zahrádkářů. Většina diskutujících orientovala svá vystoupení na nejpalčivější otázky a problémy, které v současnosti svaz řeší. Připomínky se týkaly hlavně rozšiřování zahrádkářských služeb, plynulejšího zásobování základními potřebami, a to malou mechanizací, ale i průmyslovými hnojivy a chemickými přípravky. Několikrát zde zaznělo, že zahrádkáři by se měli více věnovat pěstování úzkoprofilových druhů ovoce a zeleniny. Rezervy jsou stále v dodavatelsko-odběratelských vztazích. Na závěr sjezdu zvolili delegáti nové svazové orgány. Trutnov. Členové vesnické organizace KSČ, občanského výboru a také 30 železničářů z obce Kralovec, nedaleko Trutnova ve východočeském kraji, napsali dopis, že ve stanici ČSD Kralovec uprostřed obce stojí od 4. srpna dva železniční vagóny naložené nádobami s dosud přesně nezjištěnými chemickými látkami. Obsah nádob šetří zvláštní odborná komise. Karviná. Pracovníci celní a devizové kontroly v železniční stanici Petrovice u Karviné zaznamenali zvýšené množství osob polské státní příslušnosti s falešným pozváním nebo jinak neplatnými doklady. Příslušníci celní kontroly odhalili za uplynulé dva dny téměř 200 celních přestupků, přičemž hodnota zadrženého zboží činila 270 tisíc korun. Nejčastěji se jedná o jižní ovoce, čokoládu, kakao a cukr. Zvláštním problémem je také nelegální vyvážení nedostatkového stavebního materiálu. Sport. Jedna zpráva z fotbalové ligy. Sparta porazila bratislavský Inter vysoko 6-2. Konec zpráv.